Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 19, cvičení 1. Přečteme si zadání. Dověd, doplňte správné výrazy. Tak si ty věty přečtem. Pokud má mnohoúhelník čtyři vrcholy, jedná se o. Hm. Pokud má tento mnohoúhelník dvě. Protější strany rovnoběžné a další dvě různoběžné. Jedná se o. Uh -huh. Pokud má čtyřúhelník dvě dvojice protějších stran rovnoběžné, jedná se o. Uh -huh. Pokud u tohoto čtyřúhelníku jsou všechny úhly pravé a všechny strany nejsou stejně dlouhé, jedná se o. Jo. Takže já si myslím, že o mnoho úhelnících jste se už dozvěděli hodně věcí z předešlých videí. Tak já vám dám možnost tohle cvičení nejdříve vypracovat samostatně, no a potom se na to podíváme společně. Takže si přerušte video, zkuste vymyslet dle svých znalostí, co sem bude patřit za výrazy, no a potom si ho zase puste a podíváme se na to. Tak, jděte pracovat. Tak máme asi hotovo, tak jdem ty věty ještě jednou přečíst a zrovna budem doplňovat. Pokud má mnoho úhelník čtyři vrcholy, jedná se o... Takže mnoho úhelník, jeden vrchol, druhý vrchol, třetí, čtvrtý. Když to takhle propojím, no tak aha. Takže tady mám nějaké čtyři vrcholy se svými čtyřmi úhly, takže se jedná o čtyřúhelník. úhelník čtyř. U, tam je čárka, úhelník. Tak, pokud má tento mnohoúhelník dvě protější strany rovnoběžné a další dvě různoběžné, jedná se takže dvě rovnoběžné, takhle nějak, a teďka dvě různoběžné, co mi tady vyšlo, lichoběžník. Ohli, cho, běžník. Tak, Bčko, pokud má čtyřúhelník dvě dvojice protějších stran rovnoběžné, jedná se o... No, takže jedna protější strana dvojice protějších stran rovnoběžná, druhá, ale já nevím, jestli to třeba nemus, nemůže být i takhle. Takže v každém případě jsou to protější strany rovnoběžné, takže rovnoběžník rovno běžník. A teďka, pokud u tohoto čtyřúhelníku jsou všechny úhly pravé, což by odpovídalo tady tomu, a všechny strany nejsou stejně dlouhé, a to teda také odpovídá, protože tady ty sousední jsou různě dlouhé, tak se jedná o, takže jo, obdelník. Obdelník. Tak, bezvadný. Já tady trošku pogumuju ty malůvky a podíváme se na čtyřuhelník lichoběžník, rovnoběžník, obdélník, bezvadný. Tak, máte to taky tak, došli jste ke stejnému závěru, porovnali jsme si to, no a teď můžeme říct, jestli opravdu základní informace o mnohoúhelnících víme.